Jmenuji se Jan Martin Bejček, pocházím z Brna a jsem knězem a patřím do benediktinského kláštera Gottwijk v Dolním Rakousku. K Nepomuku jsem se dostal poprvé jako student, kdy jsme tam byli na pouti krátce po roce 1990. A když později do Nepomuku přišel jako farář a vikář můj kamarád a spolužák pater Slávek Holý, tak jsem ho tam několikrát navštívil a chtěl jsem pro něj a pro Nepomuk něco udělat. A tak v roce 2009 jsme se v červnu po nějaké přípravě a modlitbě a zvažování rozhodli, protože se pokusíme udělat do kostela svatého Nepomuckého zvony do věží kostela, které tam tedy byly, tyto zvony, ale ztratily se během válečných dekvírací. Tedy nebyla to sbírka veřejná, ale pouze mezi kněžími. Já jsem pouze prosil. To znamená, prosil jsem, psal jsem, jezdil jsem, žebral jsem a vysvětloval jsem, kdo chtěl, tak pomohl. Takže vlastně se díky tomu pořídili postupně v roce 2010 a 2011 ve zvonařské dílně pana Rudolfa Ternera v Pasově 4 nové zvony a tyto 4 nové zvony tedy se dostaly postupně úžasnou cestou proti času i proti proudu řeky Vltavy po svém posvěcení až do Nepomuku a tam jsou dodnes. To bylo takové potvrzení toho, že ta naše myšlenka měla smysl, že byla chtěná, že byla i Pánem Bohem požehnaná a že prostě ta dřina a to všechno úsilí bylo korunováno úspěchem.